taky záročnou vidím. A věřat si mi. Mohli bychom to dít. Drž to! Pravá. Teče? Teče. A taky jsem viděl Portugal. Dobrý! Opět se to bylo jednou hráč. Udělal to moc. Někoho do kontevny potřebuju. To je Portugal. Ne, už to nemusíte. Hádej. To je zas modrý Portugal. Já jdu k telefonu. A co ty? To se hraje. Jo. Takový ty boty a růžníky. Oči, pojďte ke zvratničkám. Třetího rána. Ještě já vám řeknu. Rád ty krásné chvíle. Já mám rád. Letos to si děláš prdel! Nedělám! Hendo, lestám! Lestám! Hendo, prosím, do kote! Někdo tam jděte! Ty díry, jo? Moc jsme to prdel, já jsem musel zvěděl. Můžeš, já ji nechám opláchnout ještě dřevec. Podle hlavního rána otočit. Koš, je napřed, koš máš napřed, stůj. To blbnete. Moc ne, to hlavní moc už. Kam, zabe, kam se dívat, hej! Tam máte ty rána. Jo, ne, tady to přelejte, neděláte to. Leží tam. Točím to na vítr a půjde na to. Pojďte chlapi, chlapce, vrací se vám to. Dobrá, děláte. Dajte otěže, uvázat. Nechte volně ty kasovny z kasálnice. Otěže, uvázat. Chceme dobrat? Už to máte na konci, je to krátký. Stop! Závěsníky uvázat. Dotáhnout ty závěsníky, jo? Budeš tahat, tady nebude tahat, pravá otěž nebude tahat, bude levá otěž tahat a levá halže nebude tahat. Probléme, nebudeš tahat. Jediný jméno, který si, teda přezdívku, který si pamatuju. Připravení. Pravá halže zůstane na té plastu tak, aby to pod rámem. Pojď, levá otěž, Robert. Levá otěž, pojď. Ale máte to. Jenom za lano, jenom za lano. Máte to volné? Katalnice. Tady to 40. Jousek jenom. Nadejte, pojď tady ke zračičkám. Otočíme rána. Pojďte tady někdo z paluby, pojďte, nekličte tady. La Grace je replika lodi z 18. století 1768, vyrobili jsme ji v Egyptě a plaví se po celém světě a slouží jako pro výcvik kadetů Námořní akademie České republiky. Jeden trek za druhý. A to ten vypadá, že by jel tam. Nevím, ten další, ten zadní, ale jestli to. A tam taky myslím, co bylo. Ne, to je jedna čára, to jedou na tu. Když jsme Rudol, ten by se už ztratil. Vyjel tam, tak tam na to. Takže tam asi tak. Já jsem chtěl, kolik chtěl za kousku, to máte na pečový kousku. Ale já to mám. To má na sobě? No, Musimy zacząć. Zamalowane. Letáky, nabijáky. Čekám, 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 čekám. Viděli jste to ve filmu? Čekám, čekám, čekám. Zvonit! První dělo! Jsou uděl! První dělo! Co je? A díru v lodi! A nikdo nestopí. To je nějaký čluník, ne? To nebyl žádný. Today we have spaghetti bolognese, we have creamy mushroom pasta, and we have seafood with spaghetti for today. Typically Czech cooking. Yes, typically Czech, I don't cook Czech food. Máme dost divý. Pepo, se to odrazí pěkně. Pepo, ty chceš mořský plody nebo boloňský? No já jsem jako vtejkný. Pavle, dáš mi to víno? Víno? To naše víno. Jak to? Nevychovanec. Můžem, Zoučo! Pořádně. Cože? Pál! Nic, netlec. Tam teď nikam nechoď. Teď mám Čekej! Jsme pomalejší. Jo! Ježíš! To je ten pravý to! Co se stalo? A nic vypadlo. Thank you. A zawsze. Ale! Nie Pirátská vlajka! Odpalit! Taky brzo. Dále čekám! Jedličkárnu se musíme brát takhle vždycky.